Ahoj Smaky a vítám dneska dalších simíků, je to po nějaký době, dneska to i vyjde, dneska to i točím, takže doufám, že se vám udělala radost. Dlouho jsem se k tomu překonávala, protože jsem strašně tady dlouho bloudila, jak mám dělat obecně bydlení k pronájmu. Dneska tady budeme hlavně stavět, bych chtěla takový jeden hlavní stavící den, bych řekla, protože jsem si s tím tady srala a pak jsem to vymazala a pak jsem teprve přišla a tady to šlo jenom přepnout. Nevadí. Pokud máte tenhle ten dodatek, tak věřím tomu, že jste byli snad, doufám, že na tom úplně stejně jako já. Já bych chtěla dneska tady stavět bydlení pro 4 jako nájemní byty, dalo by se říct, svýho simíka, naší holčinu, už nevím, jak se jmenuje, Bílou, nevím jméno. Tak, tam bydlí teda stále v bytě, nebo respektive jsem ji tam znova přestěhovala. A jako, co jsem se povšimla, tak máte na to, že bydlíte v tom pronájmu, tak vlastně máte na to 7 dní, myslím, že je to týden, kdy jako, jestli to znova jako prodloužíte, nebo vypovíte jako by tu smlouvu a tak. A upřímně v celku mě to zarazilo kvůli tomu, že vlastně když se jako odstěhujete dřív, tak vlastně dostanete ještě pokutu za to, že jste se odstěhovali, jo. Tak to je fakt divný. No nic, vrhneme se na to, tady mám zatím základ 2 byty. Chtěla bych mít jakože 2 dole, 2 nahoře, zároveň vlastně 3 byty a jeden svůj vlastní. Zatím neplánujeme děti nebo tak, takže tohle je jenom jako základ, jak by to asi teoreticky mohlo vypadat. Když se vrhnu tady, já jsem viděla někde strašně jednou na Instagramu nějakou předlohu a upřímně se mi to strašně jako líbilo. Je to divný, ale fakt se mi to líbilo. A jako asi ten styl jako obšlehnu, ale to vůbec nevadí, si myslím teda, doufám. A vlastně ty 2 zbylý byty, tak byly takhle nahoře a měly vlastně jako samostatný chody, což se mi strašně líbilo, proto tím se chci jako inspirovat. Zároveň to chci mít takový hezký, světlý, kytičkovaný, hodně dekorací, protože to bude vypadat fakt hodně dobře, si myslím. Tak, vrhneme se tady na ten balkónek. Teďka si vždycky říkám, vlastně, co já tam mám použít, abych tam udělala tu platformu, tohleto. Tak, máme to tady, budeme, ty platformy mám vždycky vyvýšený, líbí se mi to asi víc, že máte takový jako vstup do toho bytu. A je to vyvýšený. Je to takový jako, řekla bych, že taková nelehká, zajímavá věc, kdy tady vlastně mají jako takovou, doprčit, terasu. Takže to je jako takový zajímavý. Ne, že ne, pokud jste někdy stavili v simíkách, tak ono to je v celku jako dost obtížný a než najdete něco, co vám vyhovuje a tak, tak ono to celkem jako zabere dost času. Tady udělám jako i podlohlej balkonek vystouplej, že jo, tam budu mít hezky jaký to posezení a tak. Tady u tohoto bytu posazení budu dělat tady vepředu. Zatím rozvržení si myslím, že je dostačující. Oba dva ty byty budou jakoby stejně rozložení jako velikostně, ne dispozičně vevnitř. Já doufám, že když teďka si to hezky všechno postavím, tak tady pak vlevo nahoře budu muset jako nějak to upravovat, jo. A já na to vůbec nevím, jak se to bude dělat, ale budeme muset na to jako přijít. To bude takový jako voříšek, jo, ale to nevadí, jdeme se vrhnout dál. Začneme tím, asi tím spodkem začneme. Já nevím, tak tady bych si jako představovala nějakou, jakoby, chod, chápeme se, oddělenou, jakoby předsíň, i když nevím, jak budou veliký ty dveře. Mně se tady v celku líbily nový dveře, pokud se nemýlím, ale teďka si nejsem jistá. Jo, tyhle ty jsou nový dveře, jako musí se nechat, že jsou fakt hezký, jo, takový i veliký bych řekla, zároveň takový jako zajímavý, jo, že jsou takhle nahoru, že fakt hezký, jako líbí se mi i vlastně ty lvy, jak tam jsou dole a tak, jo. Tyhle ty dveře bych rozhodně chtěla použít úplně všude. Podle toho se asi budeme orientovat, že vlastně tady budeme mít takovou jakoby zeď, předsíň. Dalo by se říct, já to takhle ukážu, že vlastně tady tu zeď, já bych chtěla totiž zmenšit. Bude jakoby menší, jo. Chápeme se, že nějaký jako úryvek, že tam jako máte, že prostě máte to jako oddělenou tu místnost, tu předsíň a tak. Možná ji trošku zvýšíme, uvidíme podle toho, co tam budeme. Ne, to už je moc vysoký, tuhle necháme. Že prostě nevíte, jak, co tam dáme zatím. Asi nic těžkýho jako sestavení asi dělat nebudu, prostě klasika, nějaká menší koupelna, bude tady jakoby jeden pokoj tady v týhletý, chtěla bych to spíš jako pro lidi, co jsou sami, nebo co jsou pár, ne moc rodiny, ten uděláme větší trošku nahoře, ale se taky neřeklo, že jo, aby jsme jako tam nebyli taky ty sobecký, že máme jenom prostě pro haranty byty.
Ježiš, jak to uděláme tady, vůbec nevím. Nevím, tohle mě vždycky strašně baví jako vymýšlet tak, aby to bylo dispozičně jako by fajn a můžem si to představit i v realitě, že by mi to v celku jako vyhovovalo. Co si budem, některý byty, co se týče jako Prahy, Brna, kdekoliv i jinde, tak i novostavby, tak jsou strašně dispozičně blbě udělaný. Že vám to jako nevyhovuje, že jsou to třeba malý pokoje, nebo strašně moc velká chodba a takhle. Nechápu, kdo to vždycky jako vytváří a že si jako neřekne, to je vlastně debilita, jo. Něco takového prostě i tady nechci zrovna. Zároveň chci, aby to vypadalo jako hezky. Tak, tady jsme si udělali asi pravděpodobně tady jakoby ložnici, tady bude koupelna. Tady bude taková jakoby pracovna, kde vlastně bude mít i vchod jakoby na zahradu do zádu, tady bude vchod zase tady. A tady bude asi předsíň, nebo ne předsíň, obývák, anebo kuchyni, nebo kuchyň uděláme tady. Jo, že to bude jako takový celý vzdušný. To taky nemám ráda, když je pak strašně moc jakoby místností obecně. Tak, tady to máme hezky teda vyvýšený, tady bude vlastně vchod tady, rovnou si tam dám ty dveře, ať mě to trošku nemátne, ať vím, kde to chci. Teďka jsem všude upravila nějak, dalo by se říct, že jako velikosti, jak to bude asi veliký, tlustý, široký a tak, tady jsem to asi udělala takhle, ještě uvidíme. Rozhodně tam budu dělat sloupy, ať to nelimituje, ať to nevypadá tak blbě. Jsou tady i nový sloupy, ty jsem nikdy jako moc nepoužívala, ale jako v celku se mi tady líbí a teďka si upřímně nevím, který to jsou. Ono to je asi jako pak vesměs jako jedno. Tyhle vypadají velice zajímavě. Vypadá to zajímavě, ale tím pádem tohleto já rozšířím ještě. Ono jako co si budeme, to stavění je obecně strašně na dlouho, pokud to chcete mít nějak, aby to vypadalo. Teda já možná si taková jsem. Všude dáme úplně ty stejné sloupy, ať to nevypadá jako pěst na oko, nebo tak, nebo nepřirozeně, že všude bude třeba jiný, nebo nevím, prostě cokoliv jinýho. Tak, sloupy bychom měli skvělý. Jsem si, že good. Zábradlí budem pak měnit, ale to mě v celku teďka jako nezajímá. Tady jsem udělala takovou asi jednoduchou variantu, bych řekla. Dva pokoje, kdy jeden jako ložnice, dětský pokoj. Zároveň tady jedna malá koupelna, kdy vlastně budu mít vchod jak z ložnice, tak i zepředu. To se mi v celku líbí, to vím, že tady máme udělení i v našem vlastně baráku. A musím říct, to bude skvělý, je to takový hezký. Takže to se mi jako líbí. Jako asi nejvíc prostoru prostě to, že mají prostor ten obývák s tou kuchyní. Tahle ten byt, tuhle tu část bych chtěla mít pro sebe. Jakoby pro tu siminku, kterou tady máme. Takže bych tady udělala nějaký trošku větší pokoj. Pokoj? Chci tam pokoj? Asi jo. Nebo že bychom to měli úplně celý otevřený, že bychom tady udělali spíš jenom jako koupelnu a že bychom to měli všechno otevřený takový jako takový ty nový byty, co jsou, že prostě vlastně ani nemáte pokoje, nebo jako jedna kákáčko, jedna plus jedna, něco takového. Možná by to v celku mohlo být jako dost zajímavý, zároveň jsme to měli asi hodně příčky udělaný z různých dekorativních různých plát, kdy tam jsou třeba svíčky nebo tak, to si myslím, že to by možná bylo jako v celku hezký. Navíc já jako neplánuju zatím s ní rodinu a na co dělat pokoje, když se nějak budu žít prostě všude, že jo. Nově, co je tady udělaný, takže když se kouknem na okna, tak jsou vlastně veliký okna, jako fakt veliký. A jako to je dost nepraktický, protože já bych je chtěla mít hezky udělaný okrasní s kytkama. Takže budu muset najít nějaký okna, které jsou podlouhlý, dalo by se říct. A upřímně nevím, který tam vybrat. V celku jsou zajímavý, ne, to je moc malý. Jako v celku se mi líbí tyhle ty, ale já si teďka upřímně nejsem jistá, kterou dekoraci bych tam chtěla hodit, takže se na tom budeme muset nejdřív podívat. Pravděpodobně asi jsem dokončila barák takhle, jak bude vypadat. Mně se strašně líbí tyhle ty květináče, prostě parapety ven s těma kytkama, změnila jsem tady i barvu, ať to nevypadá jako všude stejně. A vlastně jsem to dala úplně všude krom tady, kde je to schodiště, to si myslím, že by tam jako zrovna nebylo. Za prvý hezky a za druhý by to tam asi překáželo a bylo by to taky ne tak moc hezky. Celku se mi líbí ta modrá, jakože nevím, já jsem asi uchvala poslední dobou jako na tu modrou. Je to hrozný, ale asi jo, asi se mi to líbí, jak je to s těma detailama tý bílý, asi jako jo. Možná to ještě změníme, ale uvidíme. Zatím tohle je prvotní můj návrh. Tak, teďka by to asi chtělo nějaký hezčí zábradlí, protože tohle zrovna jako dvakrát hezký není a jako nelíbí se mi moc. Že bychom to udělali takhle s tou černou. Jo, to vypadá hezky. Samozřejmě plot taky nesmí chybět, ten je taky velice důležitý, ale tady se mi rozhodně co chci udělat.
Takže že tady chci jakoby rozdělit tyhle ty části, že budu mít odlišní nebo svoje vchody. Asi něco takového bych to asi nazvala. Zatím nevím, asi vždycky takhle tohle ten prostranství bude vlastně někoho až asi pocať. Teď nevím, jestli pocať, anebo pocať. Jedna z možností, zatím to necháme takhle rozdělený, protože nevím. Tady to bude vlastně rozdělený, až pak tady vzadu, tady vlastně ten člověk, který bydlí tady, tak bude mít takovou jako nudli, bych řekla jenom. Dostačující, má balkon, k čemu potřebuje velkou zahradu. Je pravda, že tenhle ten typek, kdo tady bude bydlet, tak bude mít tu nejmenší zahradu, ale třeba když tam bude nějaký fitnessák, tak mu to úplně bohatě, že ho stačí, že ho třeba na to fitko a takhle. Tady budou mít teda společný, ale tak jako to si myslím, že asi nikomu jako vadit až tak úplně extrémně nebude. Chci vybrat nějakou bránu, jsou tady strašně zajímavý nový brány, jakože fakt hezký. A říkám si, že tady bych to ještě udělala jako trošku takhle jako odsazený víc, ať tady jako prostor. Co myslíte? Tyba já nevím. Dáme to zpátky zatím, když tak to odsadíme v průběhu hraní, protože to zatím není úplně důležité. Ale asi bych to udělala, protože to bude takový jako i hezčí, si myslím. Tady to samozřejmě musíme dát nějak do prostředka, ať to má trošku nějakou úroveň. Já jsem velice spoko takhle. Takhle z vizuální částí jsem velice spokojená. Vnitřek budem asi zařizovat pak v dalším dílu, protože nevím, jak to bude za prvý dlouhý. A musím se jako rozstřídit, jaký barvy bychom chtěli. To vy můžete asi napsat do komentářů, řekněme, že tohle by byla jednička, tohle dvojka, tohle trojka a čtyřka bude jenom naše. Zároveň já se tady teda musím podívat tady nějak na tohleto. Mám tady teda napsáno bydlení k pronájmu. A jako dál nevím, co mám dělat. Můžeme jako přímo... je hustý. Tady, že můžeme jako přirovnat, co tady je skvělá půda, tam, že ho dáme rádi, jakože pěstujeme obecně rychlý internet, k čemu jim to bude? Ticho a klid, budu v to doufat, u tohle. Samozřejmě musíme, jak to říct, musíme tomu dát tu nejhezčí obálku takhle. Zóna častých otřesů, dobře, plíseň, bez rozhodu, broučáci hňu. Ježíš, Maria, kletby, jednoduché bydlení. Ale třeba strašný, jo. Absolutně nevím, můžeme tam ještě dát něco. Jo, ale jednoduché bydlení pro jedna... Ale já to chci udělat jako i s tímhletím, počkat. Já jsem na to asi přišla, houby. Ne, dvojka ne, jednička. Tak, tohle je teda jednička. Dáme místnost jedna, koupelna jedna. Doufám, že tady nebudu muset mít jako ještě byto. Udělaný. Já budu v to doufat, že ne. Tady teda dáme dvojku, že já jsem taky ráda, že jsem přišla na to, jak se to tady dělá. To je fakt jako pro mě novinka. Tady dáme teda tady jedna, tak jedna. A očividně se to rovnou rozšíří, nebo rovnou ty peníze jsou podle toho, jaký jsou ty rozměry, což je jako cool. Dají se tam dávat i jako, ne, jako místnosti, co se týče jako těch zahrad, tak to nechápu, není to místnost. A pak teda dáme čtyřka, tohle je teda trojka. Je, to jsem chtěla. Dveře nechci brát. A tohle je trojka. Trojka, jasný, to je nejvíc. Tady jsou, dáme teda dvě a jedna koupelna. A mám tohle dávat jako, že to je další, abych jako řekla, že ne, že to je jako, já nevím, jestli to mám započítat taky nebo ne. Já bych to tam jako nezapočítávala. Hele, víte co, já to teďka do toho nezapočítám. A co když bych to pak třeba zkusila do toho započítat, pokud by to šlo. A koukám, že to je vlastně tady nahoře. Počkat, ne, tak to nechci, že to je přístupný všem simíkům, kteří tady žijí. No tak to ne, tím pádem musíme udělat teda taky jednotku. Čtyřku, jakože. To budeme asi pak jakože řešit až... Cool. Pardon, že jsem fakt... A vy si to můžete takhle... No to je fakt... Cool. Víte, pro mě to jsou fakt novinky úplně extrémní. Tady bych to ale teda ukončila. Příště se Simíkem to budeme pomalu vybavovat, protože já si na to nechci, jak to říct, nechci splučovat nebo čítovat peníze. Chceme to pomalu vydělat
postupem času jako sami, takže kdybychom udělali no, zatím jednu buňku, druhou buňku, třetí buňku a takhle, tak by byla úplně asi nejradši, než že to vyšvihnu hned a hned tam někoho nastěhuju a čus. To by bylo strašně jednoduchý, že jo? Co si budeme, myslím si, že tenhle ten obecně pozemek bude strašně drahej. Takže jenom na to si maximálně čítnu ty peníze, abychom teda na to měli a uvidíme, jak to bude vypadat v dalším dílu. Takže tak hoďte tam like, když tak mi tam teda napište nějaký rady nebo tak, návrhy třeba. Vlastně tady nahoře, tak máte vlastně daný, jak jsou ty buňky a teda takhle budeme rozdělovat, jaký bychom, teoreticky vlastně bychom ty buňky mohli udělat do tohle těch barev. No, to uvidíme. To rozhodneme příště, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u pokračování. Budu se snažit co nejdřív, ale neslibuju. Je to fakt jako takový dost náročný dodatek, si myslím. Takže tak, mějte se krásně a čus.